Lidi, vítejte se mnou, tady Šárka a dneska to bude video, jak si rozumíme Kinder vajíčko. A to na to budeme učit nějaký Kinder vajíčko, nějaké rady, já jich mám pak havaděj, tohle s tou velký, jinak mám ještě tohle a tohle, a ještě tohle oranžové. Jak tady mám vlastně to, co mi se může koupit, a ještě mám tady kulatý. Já nevím, dneska budu do kluba. Jen se napiju. Kinder vajíčko a hračky, nějaké, máte hračky, a Madelínu, to je vše. Víte, vám si teda Madelínu. Mám tady takové klaštery, jsem mi tady koupila. Či to někdo z vás určitě zná. Tak. Já si třeba vemu červenou. A oranžovou. Můžu tam dát. Tak se pryč. Ta Madelína je teda nová. Je nová. Jsme ji koupili s mamkou. Na pátě, že to koukala. Dvě, jedno mě a jedno Martinové. Takhle.
más třeba černou, Jo, já chtěl udělat pokébal. Těhle otrava. Co ty mami na kanali? Mami. Pokéball, ale já nemám víc červený! Já si udělám takovej ten růžovej kroužek. Růžovej bílej kroužek. S dobrými nůžkami, protože já tady nic jiného nevím. Ano, pomáte mi to chvíli. Prostě modelujeme, s tím nebudete spokojeni. Už nejde dál. Máme jen 9 minut. Toto pro vás vypadá, myslím, že jako to má být modrá. Tady před komu vidím. Tady je tady ten kolečko, tady to mělo být nahoře taky červený, ale nevydařilo se. Nemám červený. Je to mě úplně nerená. Tohle
docela těžko. Energie byla návod, jak vyrobit, kolik to má minut. Až to budu mít hotový to vajíčko, tak se vám ozvu. Zatím čau. Já jsem teda vajíčko nepodělala, ale já tam s náma nebudu. Pro mě za mě, mě se to moc líbí a bylo by to jako pokébal, kdyby tam bylo nahoře. A pokud se vám video líbilo, nechme tam like, odběr, ahoj. To mám zamlžený.